uvidíte, čo ste ešte nevideli. 9. medzinárodný festival každú nedeľu v Bibiane. Dnes Poľské divadlo z Bialystoku a Cínoví vojači. A privítame aj vzácneho hostia. Poprvýkrát k nám zavíta portugalské divadlo Mandrágora. Divadlo Bobita z Maďarska vám predstaví 3 prasiatka a vlci. Divadlo Lomond z Nitry nám priniesie rozprávku Princ Bajaja. Bulharské divadlo Sliven a ich rozprávka Do dlane. A privítame aj pezinské divadlo Piky a ich rozprávku o neposlušných deťoch. Divadlo nepočujúcich z Brna z Českej republiky nám priniesie knižné predstavenia a rozprávky. Môžete sa tešiť aj na Kalpiarské divadlo Vojtu Vrtka s 2 predstaveniami. Kúzelná guľočka a Don Kichot pre dospelých. Čerešničkou na torte bude francúzske divadlo z Marseille. Divadlo Arcante. Posledný bojovník! Żołnierzyku! A skrzydła służą do latania. Do latania! Proszę! Proszę! Z powietrza wylżek. Z powietrza rynsztok. Z powietrza rynsztok. Diabełek zaciera ręce. A żołnierzyk płynie do damy. Żołnierzyku! Proszę! Żołnierzyku!
meu, e os jardins só para mim, pum, pum, fam, fum, fam, fum, vem, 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 vem. Sebecki oborta! Eens? Oh, ja! Ja! Ja!
Kniežatá, princovia, slávni králi, pred dračou skalou všetci stáli, nik neodolal odmene, získať ruku princeznej, získať ruku princeznej. Zjavil sa mládenec, koník, príľba, biele šaty, v ruke meč. Sekal, rúbal, mlátil draka, ako by bol bábka dáka. Sekal, rúbal, mlátil draka, ako by bol bábka dáka, ako by bol tvoja babka. Prvé tri hlavy padli naraz, ďalšie tri koník, to bol náraz. Posledné tri ako bič, poradil draka ako nič, porazil draka ako nič. Drak však do nohy poranil rytiera, princezná mu šatkou ranu utiera. Princ len uklonil sa a vzal meč, vysadol na koňa a cválal preč. Neznámy rytier, ale veď neodchádzaj! Poď sa! Ty tu! Poď sa! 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 Базаза! Диш базаза. И других харесват парфюми. Базаза! Чакай малко сега. Базаза! Чакай малко. Базаза! Чакай. Базаза! Не чакайте, може ли да вляза, може ли? Че ти вече влезе. Само да надникна малко да погледам. Ау! Може ли да те докосна? Не. Само да ти видя роклята. Ау! Какво? Изглеждаш ми малко бледичка. Защо? Личи ли ми? Ми много си бледа от това осветление. Я да те видя назад. Ма не, то просто няма цвят. Я? Свали си шапката и се. Я седни. Ти коя си? Ха! Ей, сега ще разбереш коя съм. Че тук съм. По какво се познава? Най-напред. Жега
Ама как смееш? Всичко ми скъса. Ма не, бе! Сега ще обясня. Не, първо ще ми се извиниш. Ама аз нямам вина, няма да се извиня. Ще ми се извиниш? Няма! Ще ми се извиниш? Няма! Ти знаеш ли коя си? Коя съм? Знаеш ли? Кажи. Пуст бухта. Пуста бухта!
Ja mám nápad. Čo keby som mohla byť v knižke ja? Ale ty nemôžeš byť v knižke, veď sa pozri, aká si obrovská. Ale zmestím sa to. No toto, tak počkaj, tak ja ťa tam napíšem. Nakreslíme tam aj ruky? Áno. Dobre, tak vydrž, nedýchaj. Pálec, ukazovať, prostredník, prsteník, malíček. Áno. Lákeň, aj nohy? Áno. Nos. Tak, a jeden. Co? Tak, už si. Ukáž. Čo je? Ja som nejaká bledá. Veru si nejaká bledá. No, ale veď, kým vyfarbíme celú kartu, to nám bude trvať. Chcete nám pomôcť? Pozrite na to dneske, môžete držať báječky. A my tu máme kopec pastelí. My vám to nesieme. Týva. Ty budeš mať aj okolie. Okolie? A ja nakreslím kvetinku. Táňa, ako to vyzerá dole? Výborne, už máš skoro celú sukňu farebnú ako lúka. A ja už mám aj oko a modré vlasy a kúsok nosa. A kto vie napísať písmenko, môže napísať aj písmenko. Aké? Tak napíšte a budeme čítať. A keď bude celá vyfarbená, tak si spravíme skúšku správnosti, že či sa podobá. No to nevieš, Anna. To vyzerá zvláštne. Cháta, ty budeš krásna. No, neviem, Táňa. Tak. Už sme hotoví? Aj my sme už hotoví? Áno. Aj vy ste hotoví? Tak keď Tak sme robíme domovali strašné správnosti. Páči Či sa sme to mi? zvládli? Môžete si pekne posadať a budete hodnotiť, že či sa naozaj podobá, dobre? No, skúsime. Jemne sa odtrhni. Pozor, sústredte sa. Rozbiju kuličku, bude ze mě šikula, máma bude spokojená. Co? Já do ní majznu, já... No, ale co když mě bude někdy ještě hůř, co? Jedo! Jedo! Máma říkala neupašlat, neuvašlat, Moment, tohle vyšlo. Pozor, teď se. Hop. Ne. Pozor. Už to jede, hop, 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 máma to říkala, hop, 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 to je co, neupašlat, máma to říkala a hopi, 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 hop, neumatlat, hop, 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 už to jede, hop, máma neumatlat, říkala, máma to říkala a hop, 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 neumatlat, hopi, hop, hopi, hop, neříkej mámo a hop, hop. Co je? Třetí obraz, Alois. Maria! Maria! Madame! Madame, allez! Hop! Hopa! Madame, allez! Hop! Hopa! Hopa! Maria, akrobatka! Dámy a pánové, numero další, bývalá voltižerka, nyní prodavačka lísátek, předvede vám jízdu na monocyklu. Hopa!
a Bůh dá, se skončí v koňském nebi. Tak vzhůru, ať dokoná dojezd. Ráne, neblázněte! Rozinante, stůj, což není možné. Sancho! Stýl samotě. Celou dobu jsem tě potřeboval. A teď, když se mám na to sám bráníš? On neví, co činí. On neví, co činí. No fuj! Já moc dobře vím, čeho činím. Ale ty budeš litovat. Ničeho litovat nebudete, já se postarám, aby všechno dobře dopadlo. Ty budeš litovat! Já proč, pane? On jsem v klidu zahynou. S Rozinantem. Ježíš, to je od vás hezký, pane. Ale možná bude lepší, když ještě chvíli posečkáte. No, posečka. A s čím? No s tím umíráním, pane. A proč? Máš na právě ze Španěl. Odsoudil snad někdo konečně ten podlý Cervantesův čin. Ukrást mi můj vlastní život a vložit ho s plnou výmysly do té hanebné knihy, která ho proslavila, nemají nejmenších zásluh. Co zrovna ne, pane. Ale měl jsem v skutku štěstí na dárce. A tak mám dojem, že ani já, ani vy dnes v noci nebudeme trpět hlady. Rozinante, pojď. Pojď, Rozinante. Už to bude, pane. Už to bude. Podívejte se na to, pane. Sancho! Jej! Já už běžím. Neběžíš! Sancho! Opatrně. Pojďte. Pojďte nahoru. Pomalu. Sedněte si. Opatrně. No. Nožička. Ještě nožička. Tak. Nerad to říkám. Nerad na okamžik opouštím svou životní tragédii. Ale přesvědčil jsi mě. A teď, pane. Děkuji ti, Sancho. No. Špatně se umírá s prázdným žaludkem. Myslím, že zprávy o tom, že mnoho nebo i umírá z hladu a žízně, nemohou být pravdivé. No. Není možné umřít hladový. Sám jsem to zkoušel. Je to sprostá. Já jsem jenom obyčejný řezník, pane, jo? Ale koho já zabíjel, nikomu se nechtělo. Myslím, že na smrti není vůbec nic pěknýho. No, s tím bych tak úplně nesouhlasil. Před chvíli jsem měl smrt téměř na jazyku a jak byla krásná. To nebyla smrt, pane. Byla to jen nebohá ženština, která nic netuší, posadila se do třetí řady, no. Jo? A Hospodin promluv. Protože Don Quixote si to zasloužil víc než vy, hříšníci. A pak nastala dlouhá chvíle ticha. Nikdo ani nemuknul, nikdo ani nešpitnul, nikdo ani nemrknul. Sancho, no.
A co bylo dál, no tak mluv. Biskup vstal a třesoucím se hlasem volá. Ani já si to nezasloužím. Bože. Ha! Blesk čistýho nebe! Biskup padá metem v zemi. Promiň, biskupe, na tebe jsem zapomněl. Bože, já chci také zemřít. Vem si mě. Mě taky. Bože! Ale moment, já jsem hejtmana. Mám mnohem větší právo zemřít dřív než ta chudina. Já budu první. Ale ne, vždyť první mají být poslední. Ne, vždycky to tak je. Neměli jste biskupa, já budu první. Já, stýchně tady trpělivci. Vezmu si vás, ale až se polepšíte. Mějte se rád. Odpouštějte jeden druhému. Hlavně já